On mi pomůže. Je zbytečný. Tak máte víc toho, No makej! Autíčka si vzal někdo to? No hej, nervno, neštukej. Tak jde. A podívej se do těch riflí, tam by měly být ty peníze. Bolně v rifli mohl do tady. Ne, to tam reálně, vole. Přece se podíváme. Jsou plný? Uklízej. Svrku, co jsi tam našel? A stálo ti to za to? Uj. Co to budem pustit jeho mamě, vole? To mafle, vole. Ne, To je řízek, vole. ne. Svrk, jaký sila. Kopni mu do toho, vole. A pěkně si to suší, ale lepší by byla... Tak půjdu uklízet. Tak policajti. Nechci. Uklízej. Nikde, vole, dělej. Kde jsou? To ještě chutná, že jo? Což to má rád? Ježiši.